Ve dnech 18. a 19. května se uskutečnil už 15. sněm Svazu měst a obcí České republiky. V konferenčním sále plzeňského Park hotelu se sešlo na 600 představitelů samospráv, a to primátorů velkých měst i starostů těch nejmenších obcí republiky. Všichni tady mají stejné slovo a stejnou váhu. Úvodní den sněmu byl věnován aktuálním tématům a problémům, s kterými se samosprávy právě teď musí potýkat. Pozvání přijali také někteří hejtmani a zástupci vlády, ministr financí Andrej Babiš, ministr životního prostředí Richard Brabec, ministr zemědělství Marian Jurečka nebo ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová. Máme velmi dobře našlápnuto k tomu, abychom dosáhli zvýšení podílu na sdíleném DPH v rámci rozpočtového určení daní. Daří se nám diskutovat otázku sociálního bydlení, kde to z původně naprosto striktní povinnosti by měla být záležitost dobrovolná v závislosti na možnostech, zejména finančních i místních v dané obci nebo městě. A myslím si, že se posouváme i postupně dál v přípravě nového programovacího období. Dalšími horkými tématy setkání byly například pozastavené dotace Ministerstva školství a tělovýchovy, EET, registr smluv nebo ceny pozemků, které při převodu požaduje od měst a obcí stát. Velmi významným bodem prvního jednacího dne ale byl podpis společného prohlášení Svazu měst a obcí s Asociací krajů. Pokud bych to řekl hodně otevřeně, tak už nám došla trpělivost, neboť několikrát se stalo, že vláda rozhodla o navýšení platů různých zaměstnanců a dotýká se to samozřejmě rozpočtu obcí. My velmi rádi těm, kteří pracují dobře a skvěle, přidáme, ale musíme o této skutečnosti dopředu vědět. My v tom prohlášení žádáme pana premiéra České republiky nejenom o ty finanční prostředky, ale i prosbu, aby v budoucnosti, pokud se nějaké nařízení opět bude schvalovat, tak aby tomu tak bylo od 1. ledna následujícího roku, protože my naše rozpočty schvalujeme v prosinci a mohli bychom na to bezprostředně v tu chvíli reagovat. Po vstupech jednotlivých mluvčích přišla řada i na problémy, názory i otázky z pléna. Starostové tak mohli oslovit například zástupkyni Ministerstva pro místní rozvoj. Někdy mám zpětnou vazbu na to, když už jsme vyhlásili dotační program, jako například dneska zazněl kritika, že na místní komunikace dáváme dotaci 50% a 50% musí mít vlastních zdrojů. To je samozřejmě velmi těžká věc, protože vždycky to všechno závisí od rozpočtu, který máme k dispozici, a pokud máme 200 milionů rozpočet, ale prostě do požadavek na místní komunikace je miliarda, tak je jasný, že se snažíme samozřejmě uspokojit co nejvíce zájemců. Takže to bylo to spíš negativní, ale jinak je to spíše pozitivní, protože už se hodně začínáme bavit o novém programovém období, o strategii regionálního rozvoje po roce 2021 a tak dále, takže samozřejmě už jsme trošku vizionáři a to mě samozřejmě moc baví. Setkání zástupců samospráv ale není jen ryze formální záležitostí. Ani tady totiž nesmí chybět prostor pro obyčejné popovídání, dobrou náladu a výměnu zkušeností. A nejlépe čas běží s dobrým vínem, chutným rautem a samozřejmě muzikou. Ta letos na západ Čech dorazila až z Kyjova. Šlo o cymbálovou muziku Jury Petrů, která večerní zábavu zahájila pěkně od podlahy. Si třešnička k tomu, aby jsme se mohli opravdu setkat bezprostředně, protože jinak při těch pracovních povinnostech na to není čas, takže to je ideální okamžik, kdy můžeme probrat to, co neprobereme jindy. Já vždycky říkám, že tady člověk, když se setká s těmi kolegy, hlavně ti, kteří jsou zkušenější, starostové, tak určitě se člověk dozví kolikrát víc než nějakých seminářů, takže pro mě to určitě smysl má. Druhý jednací den sněmu Svazu měst a obcí patřil především zprávám o činnosti organizace, schvalování změn i vytyčení priorit do dalších let. Jsou to otázky zejména opět spojené s legislativou, protože to vnímám jako tu stěžejní roli svazu, kdy může ovlivňovat jako silný partner všechny zákony, které jakkoliv budou do budoucna ovlivňovat život měst a obcí. A samozřejmě, protože jsme v novém programovacím období dotačních evropských peněz, druhá velmi důležitá úloha je právě pomáhat čerpání
těch dotací do území, to znamená opět do města obcí, tak, aby byly spotřebovány na ty věci, které opravdu potřebují, aby byly spotřebovány účelně. Já se domnívám, že v posledních letech význam svazu neskutečně roste. Ty skutečnosti, o kterých jsem hovořil, že někdy vláda prostě rozhodne bez toho, aniž by to s náma konzultovala, jsou naštěstí výjimkou a ta dobrá spolupráce ukazuje partnerský přístup mezi svazem města obcí, vládou a parlamentem.